To bude kvak kouskat. Dále. Ahoj, Jurku. Ahoj, Kvaku. Jen pojď dál. Mám pro tebe překvapení. Upekli jsem dobré koláčky. To jsou ty nejlepší koláčky, jaké jsem kdy jedl. Však jsem se snažil. Jsou podle nejlepšího receptu mistra kuchaře Kuňky. Víš, já myslím, že už bychom měli přestat jíst. Za chvíli nám bude špatně. Máš pravdu, myslím, že jsme jeden poslední koláček. Ne, sněsme úplně nejposlednější koláček a pak přestaneme jít. Teď už přestaneme jít. Ano, musíme mít silnou vůli. Co je to silná vůle? Silná vůle. Když se snažíš moc nedělat je to. To je ve skutečnosti dělat chceš. To myslíš, že se snažíme nesníst tyhle ty koláčky, i když nám tak moc chutenají? To právě myslím. Uložíme koláčky do krabice. Tak a teď můžeme mít žádné další koláčky. Ale vždyť můžeme tu krabici otevřít. To je pravda. Převážeme ji provázkem. Žádné další koláčky. Ale vždyť můžeme ten provázek přestřihnout a krabici otevřít. To je pravda. Dáme ji tedy na skříň. Tak a teď už nebudeme jíst žádné další koláčky. Ale vždyť můžeme vylíst na žebřík, krabici ze skříně sundat, přestřihnout provázek a krabici otevřít. To je pravda. Haló, ptáci, máme tu koláčky. Ty budeš furt hubenej. Teď už nemáme žádné další
silné vůle. Silku, můžeš si klidně silnou vůli nechat pro sebe. Upečuješ se bábovkou. Dlouho nejedli, krásy, no.